Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za Zelenokošce. A mám takový pocit, že tohle bude asi už poslední díl za Zelenokošce, protože se nám toho objevilo v poslední době strašně moc her nových a absolutně nestíhám. Navíc nový frakce, nebo jedna s nějakýma jako třeba podfrakcema, prostě máme Bretony, takže z toho možná něco bude taky a holt je potřeba něco uzavřít a tím něčím budou Zelenokošci, protože už kdysi dávno jsem říkal, že jakmile ovládneme tady, v podstatě prvé jsem říkal, že jakmile porazíme snad ty vysoký uzly, což se ještě nepodařilo, pak jak jsem říkal, že trpaslíky porazíme, což se podařilo, takže to jsme splnili. Jižní pustiny jsme v podstatě tady takhle celý ovládli, respektive společně s naším spojencem pokřiveným měsícem. To jsem si ještě říkal, že bychom mohli zrušit vazalství a porazit je taky, ale to by trvalo ještě zase nějakých pár epizod asi, protože ty armády a ty sídla jsou tak nějak roztroušený a nemám všude svoje jednotky nebo svoje armády, všechno se teďka tak nějak kumuluje tady u Mlžný hory, protože tady se nacházejí zbytky vysokých uzlů. Tady máme armádu Argora. No, pak máme Godrika na severu, že jo, to případně, kdyby náhodou se něco dělo dál, tak jsme mohli tady zautočit na trpajzlíky, nebo na hrabata, ale hrabata to je teda pořádný sousto, to radši ne. No, takže jo, pojďme si ještě něco tady dostavět. Protože jako takhle, ta série se úplně jakože neruší, jakože bych to smazal, ten save nebo něco. Řekněme, že ji dáváme na neurčito k ledu. To myslím, že takový asi vhodnější. Pevnost pokroucený zub, hele, máme docela dost peněz teďka, tak tam něco takhle málo postavíme. Tam stavět nebudu. Co dává tohle? Generovaný příjmy. Tak, to by bylo. Teď jsem si říkal, co tady s tímhle. Tady máme Vorgaze. Vorgaz, level 11. To je strašně dobrý. Ale ta bojovnost, ta je strašně blbá. Prostě nemám, jak mu to zvednout, že jo? Musel bych mu naverbovat armádu, jenže ta armáda by dostávala zabrat. Tý by se snižovalo zdraví, to za prvý. Za druhý, s kým bych bojoval, abych mu to zvedl? Tady není kdo? To bych samozřejmě musel zase vyhlásit válku pokřivenému měsíci. Ty se dělej, trpajzlici. Klan Angrund, je zajímavé. Pohraniční kníže, to tady mají nějaký vyrocený. Takže si říkám, že bychom ho prostě... Nebo víte co, já bych ho mohl dát do toho, do tábora vlastně. Jasně, já bych ho mohl dát do postavení táborovýho a ono by mu to zvedlo aspoň trošku. No, uvidíme. Tak, to je jedna věc. Druhá věc. Zelenáč. Počkej, zelenáč se nemůže hejbat. Jo, on je v tomhle. Takže zelenáč půjde tady po... Mašovi, hele Maš, to už jsme dlouho nepotkali. Půjde po Mašovi. Snad ten náš vák přestane dělat nájezdy na naše vlastní území, to by bylo jako opravdu pěkný od něho. Pičkej, tady někdo dělá. No. A tady máme Gringora, což je docela taky jako příznačný, že sám Grimgor bude útočit na poslední sídlo vysokých uzlů. Což je docela dobrý, že se takhle povedlo. Myslím, že někdo má nějaký bot. Tady, Argore. Ty máš bot. Co ti dáme? Dáme ti bandu nebo divochy? Dáme ti divochy, protože to dává bonus celý armádě. A nebo, i když... dáme ti divochy, ať je armáda silná. Já mám rád tu silnou armádu, než toho hrdinu. A to je všechno. Dobrý.
Jasně, já vím, že má nízkou bojovnost. Tak. Do těch frakcí tady zůstává ještě překvapivě hodně. To je zajímavý. Pro... Tady... Co se nám... Škoda, že tyhle okna nejdou posunout, to bych viděl, co se děje. Se nám rozpustil vák. Což je v pořádku teďka asi. Spoura. Kde se nám vzniká spoura? Tady. Brutální záležitost. Všech frakcí. Tak nic. V Asgalu máme, v Asgalu máme spouru teďka na... Počkej, neměl já 4 armády náhodou? No mám, vlastně Godrika je nahoře, ale ještě jednu jsem ne, 4 jenom, dobrý. Jsi říkal, že to nějak nesedí. Ne, ale ono to sedí, tady máme jednu, tady máme druhou, tady máme třetí a... Já bych potřeboval asi spíš... s Argorem, jestli bych se přesunul zase zpátky na jih, protože tady potřebuju, tady bude zřejmě potřeba se zelenáčem potlačit spouru. Shit. Hele, dáme ti zase do táborového postavení, protože tobě klesá ta bojovnost, to je neskutečný. Ty přijdeš taky vovák a to já nepotřebuju, abys přišel vovák. Tak. Dobrý. Ty bys mohl konečně zaútočit na Mlžnou horu. Jak to tam vypadá? Tam je to easy peasy. Nemají žádný hradby. Takže... Wow. Tohle jako... Až se mi to nechce hrát, ale... Asi jo, protože to bude jedna z posledních bitev. tak si to zahrajeme, aspoň bude sranda. Snad se to rychle načte. Ono, co by nám pak zbývalo tady za Zelenokošce? Za Zelenokošce by nám pak zbývalo... Asi dalším logickým krokem by byl útok na knížata, který jsou hnedka vedle nás. Ale já mám takový pocit, že já nemůžu zabírat jako zelená kůže jejich sídla, ne? Myslím, že ne. Myslím, že můžu zabírat jenom... Nebo ne? Trpasličí sídla můžu zabírat, ne? Myslím, že jo. No, takže na ty poraniční knížata bychom zautočili. Máme docela dost jízdy díky vágu. Myslíte, že to zvládne jenom jízda? Kolik máme regimentů? 3, 5, 8. 8 regimentů jízdectva. No ještě počkej, 3 střelecký regiment. Je to už do toho započítaný. 9 dohromady. Koukám, 9 regimentů jízdectva. Dobře. Počkej, jak je ten? Je tady. Už to vidím. No nic. Už to rozložila ta hra takhle divně. Nice one. Da. Wolf Riders. Budete mi chybět, Wolf Riders. Skutečně jo. Goblins. Kam s váma? Že bychom vás poslali takhle. Whatever. Má někdo ještě předsunutý postavení tady z těch chlapáků? Asi jenom útočníci, co? Vlčí, myslím, že jo. Goblini nemají, ani střelci goblini. Nevadí. No tak jo, no.
Počkejte, ale tohle musíme trošku posunout, ať tam není bordel v tom. Gringor furt nemá, on vlastně nemůže být žádnýho toho, že jo, žádnýho vlka nebo něco, myslím, že tam nemá na výběr. Nebudeme se s tím moc tady zaobírat, protože to bude docela rychlý, takže nebudeme posílat asi úplně všechno, to bychom se z toho trošku asi zcvokli. Takže pošleme jenom takhle tuhle pěchotu a nějaký střelce. Tohle necháme v záloze. Ak. Ježiš, oni se přesunuli tamhle. Škoda, že tady víc, když člověk zmáčkne ten mezerník, nezobrazuje ty okraje, že musí, že musíme najet až k ním. No, každopádně, vy už jedete takhle. Se postavili do rohu. Mají obrané postavení, lučišníci vepředu. A naše... Náš vák tady ještě nevidí armádu. Připravení k boji, Grimgor jako vždy v čele. A jak takhle jdou, tak se jim to postupně ukáže před očima, co za armádu je čeká. To je super. Tak, hoši. Vy budete skupina a zautočíte. Vy budete taky skupina a zautočíte. Vy nebudete skupina. Vy byste mohli zautočit. Takhle. Dvojka. Takhle, vy si udržíte distanční režim, zautočte na střelce, ale ne, takhle, a kde máme Grimgora? Grimgora je na toho jejich, a toho Parchanta, jak se jmenuje vůbec ten goblin? Sospuk Moskobuch. Máme nějakou rychlost? To je na sebe jenom. Tak to dáme na sebe, hele. Tam vtrhne. Grimgor tam vtrhne. Oh shit, jsme se zastavili trošku moc brzo. Jsme neodhadli. Puste Grimgora dopředu do prkýka. Tak, rozkazy rozdány, můžeme se kochat aspoň. Není nějak náročný. Dostávají tady zabrat ty naši. Super. Zkusíme ještě Grimgorovi. Wow! Kdo to tady schytal? Zpět. Wow! Vlčí útočníci! Oni tam mají totiž jezdce na kancích. To je zrada. Kde jsi, Grimgore? Zautoč na něho. Grimgore. Buff. Ty krávo, takový jeden zásah. Ty vole, Grimgor. Ten je schopen sám zničit celou armádu. To je masakr. Akorát ty naši teda dostali pěkně na kokos.
My máme spousta jednotek, spousta zkušených jednotek, ale jsou to základní jednotky, to je ten problém. Proto vždycky dostávají, protože máme tak jako docela velký ztráty, relativně. On tam měl totiž, že jízdu máme úplně tu, jako my máme obyčejný gobliny, že jo. To je nejlehčí a nejzákladnější jízda, která tam je. Takže... nepodmaníme si vykrást a obsadit. Peněz máme dost, nemusíme si dělat problémy ještě tady s neposlušností, takže uděláme jenom tohle. Výborně, provincie je naše. Teď mu zbyla poslední armáda, pokud se nepletu, a ještě agent teda. Kde máme našeho agenta na mase? Ne náš agent na mas, protože já bych chtěl docela rád zabít... Já jsem ho poslal na průzkum vlastně, co? Shit. Ach jo, já jsem chtěl zabít toho jejich agenta. Co se děje tady vůbec? Pojďme se podívat, co se děje tady. Wow. To byla armáda trpaslíků, já jsem vůbec jsem si říkal, protože tam sídlo a to byla armáda trpaslíků. Trpaslíci si bojují s pohraničníma knížatama. No nekecej. Hele, tebe dáme teda do... Počkejte, tábor nájezdníka, to je jedno, to nebudeme řešit, se to nepotřebujeme řešit teďka, už v podstatě ani, že to je jedno. Tady, to vyřešíme víceméně, pokud se k tomu vrátíme. Tady jsem si říkal, že by nebylo vůbec od věci postavit nějaký opevnění, kdybychom pak někdy v budoucnu bojovali s knížatama, tak aby ten Ekrunt měl trošku taky posádku nějakou. Protože teď je to docela žalostný. Takže takhle. Sídlo postaveno, Mlžný hoře. Mlžná hora obsazena. Bude to chtít trošku zlepšit poslušnost teda, takže tady určitě bude muset postavit šéfův stan. Další. A z těchto budov už je to asi jedno, ty bláho. Caracas Gal, takže tam postavíme modly, aby se nám zvedl růst a rychleji se Caracas Gal rozšířil. No, jasný. Tak. Teď otázka, jestli... Počkej, dosáhneme tam, když se nedosáhneme, co? Fuck. Kašlem na to. Jo, vidíte to, měl ztráty hlavně ten vák, tak to je v pohodě. Vága můžeme. Tady budeme ještě něco vylepšovat, tohle nechci, ty pavouci mě fakt nebavějí. Pevnost pokroucený zub tam nic. Co tady můžeme, tady budeme potřebovat určitě tohle. A tady budeme potřebovat v Karak Azulu tohle? Není spíš lepší tam postavit něco jiného? Otázka je, jestli potřebujeme tam něco jiného stavět. Jo, je sice fajn tam mít třeba nějaký super special budovy, kde můžeme něco verbovat, ale je to zaprděná provincie někde jako docela v blbým kraji, protože tam můžeme mít jenom Turima. Turima ne. Můžeme mít Turima, kde ještě nám hrozí, že jo, ztráty, nebo Turima, což je jako dost na jich. Když budeme pak bojovat tady s těma frakcema tady, tak je to jako zbytečný tam stavit něco jako super special. A docela jsem chtěl ještě toho teda Arachnoroka. Ale ten nám nějak, že jo, nevyšel, protože... Co tam bylo? Se musím podívat pak. Proč jsem tam nepostavil? Se musíme podívat příští kolo. Jasně. My můžeme dát příkaz. Výborně. Růst a poslušnost. To je prosím pěkný příkaz. Tak, jasný. Uvidíme, co poslední armáda z vysokých uzlů.
Tak se mi to líbí, tak se potlačuje vzpoura. Výborně. Ten bák je super. A? Aha, to byla chyba. Tam vznikla spoura. A bák to hnedka potlačil. A to je výborný. Náklady na verbování jedno nepotřebuju. Tohle dáme. Počkej, jaký měl ztráty bák? Žádný. V podstatě pár orků to schytalo. A prosím pěkně, tady je poslední bitva zelenokošců. Na dlouhou dobu. Zelenáč dračák to ukončí. Společně se sběrateli uší. To je vaše jméno, nebo to mají? To je základní, to je 9. legie. Ničitelé regimentu. Orčí zbojníci. Krvežíznivá monstra, zelený bastardi. Záškodníci, orkský hrdlořezové. Pojedeči trpasličích prstů. Tyjo, to je super, že tady je spousta pojmenovaných jednotek. Mlžnohorší vrci, Darlonovi vlčáci, Darlon se zúčastní poslední bitvy, no nekecej. Vlčí komando. Šutronátor 3000, který jsem skoro vůbec nevyužil. Nikdy. Tak jdeme na to. Jdeme na to, hoši. To je skvadra, to je armáda. Jsme teda bez vágu. Ten je v pozadí. Ten nás když tak pomstí, pokud to prohrajeme. Nějakým záhadným způsobem. Zkusíme štěstí, protože tohle je hrůzný. Jen pět. Máme štěstí. Štěstí nám přeje. Hoši, posuňte se trošku zpátky, ať mám přehled. Takže, 9. legie, ničitelé regimentu, orčí zbojníci a krvežíznivý monstra a zelený bastardi vytvoří první linii naší armády. Za ní se postaví střelci, který nemáme. Za ní se postaví záškodníci, orský hrdlořezové, pojedeči trpaslíčích prstů, kteří budou mít dietu tuhle bitvu, protože žádní trpaslíci už nezbyli. Teda jsou tam ještě nějaký klany, ale... teď si říkám, co třeba... Udělat... Kle. A kle. Zákeřní plížilové a pojídači a sběratelé uší budou... Nice one. Budou tady krýt zelenáče. A teď otázka, jestli jízdu rozdělit do... Jak oni to tady mají? Co tam mají vůbec? Mají tam jízdu? Nemají jízdu, takže to jsme v klidu. Jízda zautočí... oni mají na křídlech střelce, no to je krásný. Jízda zautočí. To trošku rozdělíme, nebo trošku takhle zeštíhlíme. Jízda zautočí na střelecký regimenty na křídlech. Výborně. Zahájíme bitvu. A vydáme se kupředu. Charge! Aha, oni útočej. Alte! Do středu! A kam běžíš, ty vole? Hoď tam něco. Nice. Já, skoro. Tam je kopec, sakryš. Otravné svrbění. Budou se drbat. Tak, vás pět dáme do skupiny a budete útočit rovnou. Vy zautočíte
semhle, vy zautočíte semhle, vy zautočíte semhle, vy zautočíte semhle, plížilové, semhle, semhle, kde máme toho našeho dračáka. A oši, vy byste mohli pozbudit tady tyhle jednotky. Jsi na tom kopci tady, jsi na tom, tady pojď na ten kopec, budeš si sílat tyhle ty, ten trestající pohled. Uá. Útok! Dělejte sakra, kdo se tam zdržil? Darlone, vlčáci, Darlon, co tam děláš, Darlone? To je na něho, co? Zvyšuje magické rezervy, ou, oh, dobrý. Zvýšíme magické rezervy. Vy zautočte semhle. A sakra, goblini vlčí. A, ty už jsou, ty už mají morálku. Semhle zautočte. Wolfrider sem, Wolfrider sem. Vy je skřípněte. A, sformujte se, sformujte se. Vy se stáhněte, zautočte dozad. Vy taky, plížilové? Kdo jsou to? Zákrční plížilové? Sem zautočte na divoký orky! Zelený bastardi, útočte! Darlone, jsi to Darlone? Zautoč sem na tu jízdu. Goblíní vlčí, sem! Sem! A mlž do horší vlci, taky útok! Orčí válečníci! Tak. Tak, Baruse. Musíme zabít toho jejich hrdinu. Zautoč! Dračáku! Orčí z... Co to? Zbojníci. Orčí zbojníci, stáhněte se. Vítězství! Ještě je zmasakrujem nakonec. Proč ne? Tak šup, nažeňte je. Hezky je nažeňte. Hele, kde máme ty, tady máme ty lensty. Byste mohli být rychlí, co? Anký. Jaký rychlíci byste mohli být? Počkej, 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 zkusíme tohle. Zkusíme, zkusíme zelenáče, jestli vyšle. Vyšle to, ten trestající pohled, jestli se trefí. A tady je kopec, co? Myslím. Tady, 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 tady. Pojď, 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 pojď. Odpal to! Prásko! Jednoho, ach jo. Nic, konec. Konec! Tak, kdo se nám předvedl? Kdo se nám předvedl? 74, 72, tjú, blá, 58, 42. Nula! Kdo je za nula? Kdo je za nula? To mi teda... Kdo má nula? Orsk, orkský hrdlo řezové? Co jste dělali? Talisman! Postup na vyšší úroveň. Chceš hrát zajatce? Samozřejmě. Ukradené nepříteli? Klenot dračí zkázel, ono zvučí... Ono zvučí, ono nic moc není. Sakra, my už je nedodrženem v tomhle kole. Ach jo. Já jsem se nepodíval, kdo koho, to je jedno, kdo měl jaký výsledky, kdo měl jaké výsledky, postavíme, postavíme pár věcí, ještě tady vylepšíme, vylepšíme tohle, určitě vylepšíme, tohle vylepšíme, pičkej, tady jsem se chtěl na tohle podívat, co, za pět, já tohle jsem potřeboval vlastně, tohle jsem potřeboval, že bychom ještě možná se jako chvilku zdrželi a, hele, běž do toho, ať tam zvedneš poslušnost, super. A bychom postavili toho našeho pavouka konečně. Sice ho asi neuvidíme v boji, ale aspoň bude. Aspoň bude. Tak, já tam nemám žádný střelce, takže to je jednomu dávat, že tohle to dáme tohle, to, tak, tak, výborně. Že by ten taky vák mohl na něj zautočit, toho nenapadlo, co? A on ho dorazil, pokřivený měsíc, mi to zase vyžral. Zničení frakce.
kdo mi tady dělá nájezd. Jo, můj vlák vlastně mi dělá nájezd, tak to jo. Vlastní vlák mi dělá nájezd. No, takže komplet jižní pustiny jsou naše, teda ve spojení teda s pokřiveným měsícem, se kterým máme poměrně blbé vztahy. Minus 20. Protože se jim nelíbí, že jsme na ně dělali nájezdy. To by ještě překousli, ale jim se nelíbí, že jsme velká mocnost. A hlavně se jim nelíbí, že jsme udělali konfederaci. To bylo tady s tímhle klanem. Koukám, že tady sídlo obléháno trpajzlíkama, který mají z nějakého důvodu přirozené ztráty. Armády, které nevládají ani jednu oblast, nemají domovské území. A oni přišli o všechna území. Zajímavá to situace. No, takže to je naše. Teď ještě se podíváme do Černého kragu. To bude trvat 5 kol. Tak to se nepodíváme. Na to už ne. Na to už se nepodíváme. Ale je to tady v plánu určitě do budoucna někdy. Hele, železná skála. Co můžete v železné skále stavit, doši? Nic. Zelenokošci zvítězili spíš. Tady teda porazili svého úhlavního nepřítele, a to trpaslíky. Porazili všechny klany, anebo si je podrobili. Zelenokošský. A až to tady všechno dají do pořádku, a až dají ještě přes držku pokřivenému měsíci, tak se možná někdy vydají směrem na sever, kde čeká na odplatu upíří cháska a zbylé trpasličí klany společně se slabými lidskými knížaty a královstvími a podobnou chamratí a ještě nějaký trpasličí klany. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste vydrželi sledovat tuhle sérii tak dlouho. Je zde šance, že se k ní ještě někdy vrátíme. Nikdy neříkej nikdy. Nebudu ale nikdy říkat kdy, protože to sám nevím. Ale je to možný. Takže ještě jednou vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video a tohle sérii. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.